Ahoj, vítejte na knižním banketu. Máme konec května a květen je měsíc zajímavý zejména jednou věcí, a to je svět knihy. Já když jsem připravovala to minulé video, myslela jsem si, že ten dnešní díl bude o dočítání. Mám totiž velkou spoustu knih, které mám rozečtené opravdu hodně dlouhou dobu, a tak jsem se těšila, že ten měsíc budu věnovat prostě tomu, že je budu dočítat. Jenomže ona se v průběhu května přihodila jedna taková věc, která mě velmi zaujala. Takže tento konkrétní díl chci věnovat trošku jinému tématu. Obávám se, že bude docela kontroverzní. A taky se obávám, že tenhle díl bude možná poněkud delší. Každopádně, když mi vydržíte úplně až do konce toho videa, no nebo se prokliknete případně tady odkazy, co tak jako nechávám, záložkami, kapitolami, timecode, znáte to? Tak vám řeknu, co jsem si přivezla ze světa knihy. No a co se toho mého dočítání týče, jak já jsem se poněkud posunula v knize Převzetí od Vojty Záleského, kterou mám rozečtenou od začátku letošního roku. Ale především jsem se vrátila ke knize od Marley Rode Call It Dog, kterou jsem začala číst vlastně na začátku roku 20. A teď tedy o 4 roky později jsem ji začala číst znovu od začátku, protože jsou to 4 roky, že jo? A už jsem se dostala dál, než kde jsem byla předtím, takže technicky lze očekávat, že ono video o dočítání dočtených knihách si dáme někdy příště. Já jsem v průběhu toho měsíce i doposlechla několik audioknih, takže témata a knihy určitě máme na příští vysílání. Ale dneska v tomhle videu bych chtěla mluvit o knize Nevratné poškození americké novinářky Abigail Schreier. Jo, je to těžký téma, přiznávám. A dost kontroverzní, jak jsem říkala. Upřímně mám trochu strach tohleto video natočit a vydat. Bojím se hejtu, protože jsem člověk, který prostě negativní komentáře nemá příliš v lásce. A samozřejmě jsou chvíle, kdy vás negativní komentář nějakým způsobem popostrčí, protože vám dá zpětnou vazbu, která vám pomůže se zlepšovat. Ale v případě takto kontroverzního tématu, jako je transgender, tak prostě mám obavu toho, že přijde víc hejtů než konstruktivní kritiky. Takže vás chci rovnou poprosit, pokud máte potřebu se k tomuhle tomu vyjádřit, udržujme to v zájmu nějaké slušnosti. Já osobně jsem se pokusila tu knihu číst s velkým odstupem, s otevřenou myslí, protože jsem ten typ, nebo chtěla bych být, aspoň se snažím být ten typ člověka, který neodsoudí nějakou věc jenom proto, že mu to někdo řekne, že něco nějak je, chci si ten obrázek udělat sama. A tak se stala taková věc, že zhruba týden před světem knihy vydavatelství Bourdon vydalo e-knihu Nevratné poškození, s tím, že na světě knihy hnedka ve čtvrtek bude její, ne křest, ale jakoby uvedení, a logicky autorka nebyla přítomna, nicméně, že mají pozvané tedy hosty z různých odvětví právě transgender tematiky, sexuology, lékaře, ale byl tam i filozof a podobně. A už tehdy vlastně v tom, ten týden před světem knihy, když jsem viděla úryvek z rozhovoru, kterým dělal pro DVTV šéf vydavatelství Bourdon, tak se zmiňoval o tom, že má v úmyslu pozvat i naši nejznámější českou trans youtuberku Lenku Královou. Ta nakonec na uvedení té knihy nedorazila, poslala videovzkaz, ve kterém vysvětlovala, proč si myslí, že ta kniha je v podstatě jako dehonestující nějakým způsobem hnusná vůči trans lidem. Pro mě další důvod si to prostě přečíst, protože se mi nějak nechtělo věřit tomu, že knihu, byť teda Albatros Media ji původně zařadili do svého plánu, potom ji na poslední chvíli stáhli, narychlo se toho tedy chytil Bourdon, který se rozhodl ji vydat. Shodou okolností vydavatelství Bourdon, pokud vám nic neříká, není to už úplně malý a neznámý podnik, vydávají například Patrika Hartla, nebo vyšla autobiografie Matthew Perryho, Přátelé lásky a ten obrovský průšvih, a teďka nově vydali i autobiografii Britney Spears. Já osobně jsem se ke knize Abigail Schreier pokoušela přistupovat hodně s otevřenou myslí, a to z důvodu toho právě, jak moc je tohleto téma kontroverzní.
Napsala jsem o tom poměrně rozsáhlý článek na blog, takže pokud vás zajímají některé mé konkrétní postřehy, nechám vám odkaz v popisku dole pod videem. Každopádně zajímám se o situaci, našla jsem si i jiné kritiky a komentáře a recenze této konkrétní knihy a mám občas pocit, že jsme s autory těchto odlišných textů, jako bychom četli úplně jinou knihu. Je nutno podotknout to, že autorka není transfobní, prostě už proto, že i při psaní této knihy si přizvala na konzultace nejenom tedy osoby z řad, řekněme, rodičů, lékařů, dalších zainteresovaných stran, ale právě i trans osoby. Ale je prostě potřeba zmínit, že se tady nejedná o dospělé trans osoby, takové, které věděly, že mají nějakou genderovou dysforii už od útlého dětství. Takové ty děti, které prostě už od školky se nechtěly oblékat do šatiček a podobně. Tady se jedná o dívky, které jsou najednou ve věku střední školy, začátek vysoké a z ničeho nic, bez jakéhokoliv předchozího upozornění, varování, indicí, najednou prostě přijdou s tím, že jsou trans. Autorka se snažila nějakým způsobem provádět výzkum na téma, co se teda děje, co stojí za tímto náhlým, ale v podstatě v řádu stovek procent se zvyšujícím poměrem dospívajících dívek, které najednou prostě chtějí být jiné. Ta kniha popisuje americké prostředí, které je úplně jiné než to naše. Naše prostředí pro trans osoby rozhodně není nějak skvělé. Sami víte, že teprve nedávno se u nás vlastně zrušila povinnost sterilizace, pokud jste chtěli změnit pohlaví i úředně. A tohle prostředí má zase svoje specifika, něco, co u nás není. A do značné míry ona vyjmenovává těch parametrů a vlivů velkou spoustu. A jedna z nich, takový ten velký rámec toho všeho, je to, že vlastně americké školství jednak podporuje strašně moc inkluzivní výuku a v podstatě cpe už od nejmenších dětí, a to cpe teďka, vím, že je to silné slovo, ale vyloženě ty děti se učí už od školkového věku o tom, že je rozdíl mezi pohlavím a genderem, učí se teda veškerou tu genderovou terminologii. A na jednu stranu je to super v tom, že ty děti by potom měly být tolerantní k různým odlišnostem. Na druhou stranu je toho tak moc, že jsou do určité míry indoktrinované. A potom ten, kdo je v uvozovkách obyčejný cis heterosexuál, je prostě nuda. A pokud chce mladý člověk nějakým způsobem na sebe upozornit, má nějaké, řekněme, trápení, neví, co sám se sebou, do toho chybí tam pořádné ženské vzory a vůbec ty mladí lidé a dívky zejména, když narazí na porno, můžou z toho být vyděšení, prostě nechce být žena, pokud jí hrozí, že jí budou ucpávány tělesné otvory a bude u toho dušena a podobně. Je to prostě, je to silné kafe, je to pochopitelné, že se toho ty mladé dívky bojí. A když neví, co s tím, no tak prostě kluci mají jednodušší život. Je to možná jeden z takových těch faktorů. Plus prostě to, že potřebují být, dneska už se neříká cool, ale prostě zajímavý ve své vrstevnické skupině. A tak se prostě stává, že vznikají vrstevnické skupiny, které jsou tvořeny v podstatě pouze nějakým způsobem takto zajímavými osobnostmi, a tím nemyslím zajímavými, jako že by jinak byly nudné, ale prostě, že někdo je gay, lesba, bisexuál, někdo je nebinární, no a prostě někdo si řekne, že je trans. A přitom ten jejich problém může ležet někde jinde. A ten americký systém razí takzvaně afirmativní terapii, což znamená, že oni neskoumají reálně, kde je ta příčina. Ale protože mají obavu, že mladý člověk, protože má psychické problémy, by si mohl sáhnout na život. Takže v tu chvíli, kdy ten mladý člověk přijde a řekne, že bych asi mohl být trans, tak oni mu to v tu chvíli potvrdí. Bez nějakého hlubšího zkoumání a bez zjišťování toho, že tam možná může být jiná příčina. A dalším takovým prvkem je to, že to bylo pro mě naprosto šokující, aby náhodou ten mladý člověk nemohl být šikanován od těch zlých padouchů zvaných rodiče, tak ta škola v podstatě pod nějakým zákonem o šikaně nemusí, a pokud si to ten žák nepřeje, ani nesmí informovat rodiče o tom, že ta škola začala používat pro něj nové jméno a nová zájmena. Navíc je na vysokých školách poměrně snadné dostat se k hormonům, k testosteronu, takže vlastně ty
mladé dívky, které ještě nejsou dospělé osoby, nejsou hotové, vyvinuté ženy, často ani nemají pořádné sexuální zkušenosti, tak se rovnou vrhnou do toho dobrodružství tranzice. A v té knize jsou teda rozhovory i s transgenderovými influencery, s youtubery, kteří víceméně i radí těm mladým lidem, jakým způsobem lhát svým rodičům a lékařům, aby jim už věřili, že tedy mají tu genderovou dysforii dlouhodobě. Je tam rozhovor i s člověkem, který je reálně trans muž, podstoupil tranzici, a je tam uvedeno i několik příkladů mladých žen, které začaly s tranzicí a potom zjistili po pár letech, že vlastně to nebyla ta správná cesta a vrací se zpátky, takže má uvedené i případy detranzice. A proto ta kniha je pro mě takovým způsobem zajímavá, protože vlastně ukazuje pro mě osobně to prostředí, o kterém já v podstatě nevím téměř nic, byť mám ve svém širším okolí několik trans osob, ale všechno to jsou osoby, které byly dospělé, když teda se rozhodly, že do té změny jdou. Některé z nich i předtím měly velké psychické potíže a ta změna jim reálně pomohla. Cítit se nějak dobře sám se sebou, či sama se sebou. Ale prostě v případě těchto dívek poměrně často dochází k tomu, že oni byť tu tranzici započnou, tak vlastně se necítí lépe. Ta změna u nich nenastává k lepšímu. A obrázek o tom, nakolik je tento postup správný, legitimní, by si měl asi udělat každý sám. A od toho je tady tato kniha, která není psaná úplně nezaujatě. Je psaná optikou člověka, kterého tohle to trápí. Já nemám pocit, že by ta autorka nějakým způsobem osočovala ty dívky z toho, že se bojí být ženami nebo cokoliv podobného, že se bojí být matkami a rodit. Tahle myšlenka tam vůbec není. Ta autorka se nad tímto tématem pozastavuje z důvodu toho, že ty dívky, pokud do té tranzice jdou příliš brzo, bez pořádného rozmyslu, ten testosteron jim v podstatě zničí ženské orgány. Oni sami dost často pod tlakem toho, že chtějí být muž, tak si nechají tedy odebrat prsa. A byť byste si mohli myslet, že no dobře, máme plastickou chirurgii, která nám umí ty prsa vybudovat zase zpátky, tak už to ale nikdy nebudou funkční orgány, ztratí se tam určitá citlivost a budou to v podstatě jenom náhražky. Takže autorka spíš se obává toho, aby si ty dívky neuškodily. Samozřejmě pokud ten člověk má projít tranzicí a pomůže mu to, tak je to tak v pořádku a mělo to tak být. Jenomže to procento těch dívek, které najednou takhle vyrukovaly, je příliš velké a z toho důvodu autorka hledá příčinu. Pokud vás to zajímá nějakým způsobem, tak já doporučuji se do té knihy podívat. Ale opravdu jako snažte se nenechat si ovlivnit úsudek cizími texty, cizími články, cizím názorem. Je to těžký, já to vím. Sama jsem prostě občas byla překvapená a za vyložení každé to slovo, které tam bylo napsané, tak jsem zkoumala pod drobnohledem. Některé byly citově zabarvené, neříkám, že ne, ale je to prostě optika toho, že je to, řekněme, matka, která se bojí o svou dceru. Já vlastně jako reálně nevím, jestli ta autorka má dceru, myslím si, že má syna, to je asi celkem jedno, ale prostě se zkuste vžít do role toho dospělého člověka, který prostě má před sebou toho puberťáka, se kterým takhle zmítají emoce. Já sama si pamatuju na svoji pubertu, že to bylo šílený, chtěla jsem mít všechno hned a pokud to nebylo, tak byl konec světa a to jsem byla v podstatě jenom, když to řeknu blbě, jenom zamilovaná do kluka. A teďka si na to všechno nabalte tohle. Takže já jsem z té knihy spíš taková jako vůbec rozčarovaná celkově z té situace. Cítím smutek, že se tohle děje. A jak jsem říkala, mám trochu obavu z toho, že jenom tím, že vydávám tohle video a že jsem napsala konečně zase po asi půl roce článek na svůj blog, že na sebe přitáhnu nežádoucí pozornost. Já prostě jenom chci, aby ta kniha, byť je kontroverzní, aby jí čtenáři vyhledávali prostě proto, že si chtějí udělat vlastní obrázek na to téma a ne proto, aby něco mohli prvoplánově zhejtit. Nebo případně, pokud jako, to je taky ještě varianta, jí zhejtit a vůbec si ji nepřečíst, protože si to přečetli u někoho jiného. Takže, jak říkám, pokud se k tomu chcete vyjádřit, budu ráda, když si tu knihu přečtete taky. Tím bych chtěla tohleto složitý téma uzavřít, aspoň na nějakou dobu.
A teď se podíváme na tu milou věc. A to je to, co jsem si přivezla ze světa knihy. Letos jsem se docela pokoušela šetřit, takže opravdu jsem vzala jenom to nejnutnější. Mám tady v podstatě pouze jednu knihu beletrie. A to je Frankenstein z Bagdádu. Je to knížka, kterou jsem měla relativně dlouho ve svém wishlistu, což ano, mám takovou sekci na svém webu a budu ji v nejbližší době upravovat, aby zase odpovídala skutečnosti, protože už nebudu mít Frankensteina z Bagdádu ve wishlistu, když už ho mám doma, že jo? A je to tedy příběh z Bagdádu, kde místní člověk, opilec, sbírá kusy těl, sestavuje z nich tělo, protože každý má právo být pohřben, jenže potom se cosi stane a jeho sestavená mrtvola jedné noci zmizí a ve městě začnou objevovat takové podivné vraždy a vlastně tomu hlavnímu hrdinovi jaksi dojde, že zatím asi stojí teda jeho výtvor. Mám ráda Frankensteina, teda myslím jako tu knihu, ne toho doktora, až vůbec ne to monstrum. Pokud jste tu knihu nečetli, tak si ji určitě přečtěte, anebo aspoň audioknihu, protože ta byla perfektní. A teď myslím opravdu Frankensteina. A potom teda Frankensteina z Bagdádu, sama jsem na ně zvědavá. A u stejného stánku, což tedy bylo vydavatelství Akropolis, jsem narazila na knihu Hráč versus příšery od Jaroslava Švelcha, což je tedy tentokrát non-fiction o počítačových hráčích. Téma, které mě teď aktuálně hodně zajímá, protože sama osobně se chci zabývat vývojem her, takže psychologie je něco, co mi dodá určitý náhled na tvorbu příšer ve hrách, musela jsem potom sáhnout. No a z podobného renku mám úplnou čerstvou novinku. Ještě jeden svět od Ondřeje Trhoně, tahle je teda ze stánku Paseky. Jak číst videohry od Fortnite po Dark Souls. Opět stejný důvod, navíc je to úplně teďka čerstvá kniha, ta opravdu vyšla těsně před světem knihy, takže tu jsem nemohla nemít. No a zbytek z mých úlovků už jsou komiksy, respektive skoro jako manga. Říkám skoro, protože tohle technicky není manga. Solo Leveling je to, ano, vypadá to jako manga, ale je to čínský, takže proto říkám skoro jako. Navíc tento to byl webkomiks a je to barevný. Zase novinka, jsem na to hrozně zvědavá, má to i oproti klasickému komiksu trošku větší formát, takhle porovnáním. A tím jsem i prozradila, že tedy druhou knihou ze stánku krve je první díl One Piece. Jo. Jsem zvědavá. Nevím, jestli si budu kupovat další díly, protože Vojta Rabiňuk jak si spočítal, že tempem 6 knih do roka to bude vycházet 20 let. To asi úplně nevydržím, ale jo. No a potom teda, a to byl takový trošku náhodný nákup, tak od Slovartu, Assassin's Creed, jo, zase téma počítačových her, je to tedy manga. Jednička. Nevím vůbec, kolik to má mít dílu, co to je, jak to je, proč to je, ale musela jsem to mít, takže tak na to mám. To jsou moje úlovky ze světa knihy. Já bych vám řekla, napište mi do komentáře, co jste si přivezli vy, ale mně už určitě tam v těch komentářích toho bude spousta o té tamté knize. Prosím vás. Mějte rádi knihy. A mějte rádi sebe. Mějte se rádi všichni, nezapomeňte na like a odběr. Mějte rádi mě. No dobře, teď už ale žebrám o pozornost. Tak jo, mějte se krásně, užijte si červen a na konci příštího měsíce se uvidíme. Buď to budou nějaké komiksy, nebo to bude něco z dočítání, nebo to bude něco úplně jiného, to se ještě uvidí. Díky, že jste vydrželi až do konce, mějte se krásně. Ahoj.